Hodně netradiční akci hostila v minulých dnech Plzeň. Občanské sdružení TRK ve spolupráci s Útvarem koordinace evropských projektů města Plzně uspořádalo mezinárodní konferenci Mini Plzeň. Ta byla zaměřena na prezentaci projektu a výměnu zkušeností jednotlivých pořadatelů Mini města. Co to vlastně Mini město je a kde všude už tento projekt funguje? To se dozvíte v následující reportáži. Konference Mini Plzeň byla určena pro zástupce místní samosprávy, škol, občanských sdružení a neziskového sektoru pracujících primárně s dětmi a mládeží. Na akci dorazili také pořadatelé Mini města z Mnichova, Regensburku a Salzburku. A co to vlastně znamená Mini město? Je to pedagogický projekt, který si klade za cíl ukázat dětem principy fungování města. Je to modelové stvárnění opravdového města v menším, obvykle v prostorách nějaké haly. Vlastně jde o to, že děti pochopí fungování města na základě toho, že si práci, která je v městě běžná, vyzkouší na vlastní kůži. Projekt Mini město vznikl v bavorském Mnichově před 14 lety. Od té doby se realizoval už v řadě dalších evropských městech. Mini město je město dětí, ve kterém plyne život částečně jako v opravdovém městě se všemi institucemi, které k reálnému městu patří. Bevor das Kind mitspielen kann, muss es sich beim Einwohneramt anmelden. Nejprve se děti nahlásí na matrice, kde získají občanský průkaz. S tím potom jdou na úřad práce, tam si vyberou z nabídky a dostanou práci. Jdou pracovat na to dané místo a po určité době dostanou za odpracovanou dobu výplatní šek. S tím potom jdou do banky, kde si vyplatí herní peníze a pak už je jen na nich, co si za ty herní peníze dál nakoupí. Projekt Mini město je určen pro děti ve věku od 7 do 15 let. Vítání jsou i dospělí návštěvníci a rodiče. Do hry ale nesmí nijak zasahovat. Mini město je velmi oblíbené po celém světě. V současné době existuje 35 mini městeček v Japonsku a po jiných jakoby zemích a státech světa. Na východ od Německa bohužel neexistuje žádné mini městečko, ani nevím o ničem. A já bych byla strašně ráda, kdyby se podařilo založit první mini městečko v Čechách, třeba tady v Plzni. Na konferenci dorazili a představili svá mini městečka pořadatelé projektu z Bavorska a Rakouska. Ukázali, jak u nich vše funguje, jaký je o městečko zájem a co vše je třeba udělat pro jeho úspěšné fungování. Letos jsme pořádali už čtvrtý ročník. Zájem o městečko je naprosto enormní. Děti a mladí lidé jsou nadšení, projekt má velkou odezvu v celém městě, nejen mezi dětmi, ale také mezi lidmi, kteří pracují v oblasti kulturně pedagogických projektů. Konference s mnoha účastníky, jak z české, německé, tak rakouské strany, slavila velký úspěch. České návštěvníky akce projekt velmi zaujal. Inspirovat se tak budou moci organizátoři ideálně u našich bavorských sousedů, kde byl projekt založen a už řadu let se tady setkává s velkým ohlasem.